Tak, dobrý den u dalšího rozhovoru Deep Talks. Dneska s Martinem Muchou z New Yorku. Čau, Martine. Ahoj. Já bych Martina představil, tak Martin je jeden z mých vůbec prvních lidí, co jsem tady v New Yorku potkal. A protože já jsem četl nějaký článek na internetu, Seznam nejúspěšnějších Čechů v New Yorku, narazil jsem tam na tebe a říkám si, líná huba, hole, neštěstí, napíšu Martinovi. Šli jsme spolu na suši a od té doby se vídáme pravidelně, jsme kamarádi, spoustu věcí jsme tady spolu zažili, jezdíme na výlety nad New York, podél Hudson River. A Martin má ohromně úspěšný biznis v realitách, možná nechám tebe, abys představil teda svoji firmu. Tak na zdraví. Děkuji, ještě jednou vítám tě u nás v New Yorku. Vlastně čím se zabýváme, jsou dneska realitní technologie. Aha. Že hlavně rezidenční nemovitosti v New Yorku s nějakou další expanzí v krátké době. Vlastně jsi říkal, že 80-90% newyorkských realit se nabízí přes vás, přes váš portál. Přesně tak. Což je docela dobrý business, asi hádám. A ten objem nemovitostí v New Yorku dělá nějakých, kolik říkal, kolem 15% všech nemovitostí celé Americe dělá New York? Že v rámci v rámci peněz zhruba 15-18% všech jako financí proteče newyorským realitním trhem. OK. Aby posluchači měli jenom nějakou jakoby představu třeba validace té tvý firmy, tak kdybys měl odhadnout od voka teďka validaci vaší firmy, kolik tak je? V rámci New Yorku my děláme pár dalších projektů, ale v rámci New Yorku teďka jsme něco kolem 15 milionů dolarů. 15 milionů dolarů. 15 možná trochu víc, ale zhruba okay. No a teďka pojďme rozebrat to, jak jsi k tomu dostal, co tady vůbec děláš v New Yorku, ty jsi tady 8 let? Už jo, přes 8 let. Wow, no tak kdybys měl tu svoji cestu, jak se takhle člověk dostane do New Yorku a jak tady vybuduje takhle 15 milionový biznis dolarový. Tak říkej jako, to jsme začít jako celkem na začátku teďka, no. ale říkej jako, kde chceš začít? Chceš začít jako začátky v New Yorku, nebo jak jsem odešel z Čech? Tak začneme rovnou, jak jsem odešel z Čech do New Yorku, no, protože... No, já jsem odešel z Čech, když mi bylo 19 a odešel jsem nejdřív do Rakouska. Jsem studoval ve Vídni, jsem tam strávil zhruba 4 roky, přitom jsem lítal do Asie častěji, takže jsem studoval částečně v Rakousku. Dva roky jsem strávil v Asii, tam i zpět, takže půl roku v Číně, půl roku v Southeast Asia, takže jako Singapur. A tam jsi byl za biznesem? Nebo? Tam jsem částečně studoval a částečně za projektama, protože když jsem studoval, tak jsem si vlastně přivydělal na studia. A vlastně jsem pracoval jako projektový manažer na projekty mezi Čínou a Asií. Což moc studentů se nestane, že by jakoby za studií lítalo do Asie dělat project managera. Já jsem měl hodně štěstí. Já jsem se dostal do Rakouska, když mi bylo 19, tak jsem neměl moc peněz. Měl jsem tašku zpátky, jízdenku zpátky do Česka, aby se mi nedařilo. A jsem říkal, že se mi nebylo, že vrátím se zpátky. Okay. Tašky jsem se ještě nevrátil, tak zatím dobrý. Ale tohleto, studoval jsem potom čtyři roky v Rakousku, kde jsem dostal jako side project, jsem pracoval pro univerzitního profesora, což vlastně zároveň byl nějaký vice chairman jako velkého projektu mezi Rakouskem a Asií. Tak ti rovnou jako... A dal mi šanci, tak jsem jako s malýma věcma, potom jsem jednou byl nějaký větší projekt, tak říkal, on nemá čas, tak se o to postarám já. Jsem se o to postaral, říkal, že jsem dělal dobrou práci, že mají lidi rádi, takže mi vlastně dá jako větší šanci, tak jsem vlastně přesto jsem se dostal na různý asijský projekty a do toho jsem měl šanci částečně studovat v Asii, takže jsem studoval v Pekingu a v Šanghaji, což mě velice bavilo. A potom jsem vlastně měl čas ještě strávit nějaký čas v Indii, tak jsem byl vlastně Nové Delhi, Punjab, Haryana, takže vlastně to je vlastně to je to jako Northwest, takže vlastně kousek u těch jako pakistánských hranic. Potom jsem přijel do Kašmíru a do těch oblastí, což bylo jako velice zajímavý. A z toho jsi pak dostal do New Yorku? A z toho, když jsem jako poslední semestr studia, jsme museli někam jít a měli jsme šanci jít buď do New Yorku nebo do Kazachstánu, do Astany. Okay. A vybrali jsme si ve finále New York.
OK, mohl jsi mít teďka realitní projekt v Kazachstánu, viď? Což mimochodem není špatný trh v dnešní době, Kazachstán není úplně špatný. My jsme tam dělali nějaký biznis taky, kolega tam byl a říkal, že to tam jakoby roste brutálně, že to město, že Astana je vlastně jako normálně nádherný západní město. No, jako já jsem tam teda v životě nebyl, ale my jsme měli na výběr buď New York nebo Astanu. My jsme byli v New Yorku 2011 nejdřív, mi se tady moc nelíbilo, když jsme tu byli na začátku. Jsem říkal, pojedeme do Astany a kamera říká, neblázni, pojedeme do New Yorku. Jsme přijeli do New Yorku na 4 měsíce neplacený internship pro právě equity skupinu. Takže vlastně jsme potom tady byli 4 měsíce, kde vlastně jsme jako pracovali non-stop. Pondělí až klidně až neděle, od brzo rána do večera. Potom jsme odjeli. A potom jsem dostal jednoho dne telefon, jestli bych nepřijel zpátky. To bylo vlastně v roce 2012 a od té doby jsem tady, na plný úvazek. OK, takže poučení tady z toho je, že za studií už je dobrý pracovat. A potom, když můžete, buď to do Astany nebo do New Yorku, tak si vyberte New York. Já bych řekl, vyber si, co ti bude jako asi bavit víc do budoucna. Okay. Možná by se mi líbilo v Astaně, ale to já už nezjistím teďka. To by bylo zajímavý, věď, já to taky občas tak řeším, jaký by byl můj život, kdyby. Jo? Jako já jsem se rozhodoval, jestli budu studovat v Praze nebo v Brně. A pak v Brně měli dřív zápis a já už jsem byl pak línej jede do té Prahy se zapsat, tak jsem skončil v Brně úplnou náhodou, jenom kdyby prostě termín zápisu byl jinak, tak jsem studoval v Praze, že jo. A otázka je, jestli kdybych studoval v Praze, tak jestli bych vůbec začal podnikat a tak dále, takže to je vlastně jako ten butterfly effect, že jo, ten malej detail, který v tom životě může dělat prostě ohromnej ten, jsme tady neseděli spolu, že jo, kdybys byl v Astaně. Možná jo, nevíš. Já bych seděl taky, no. Seděl v Astaně, nebo někde jinde. No. Takže jsi před těma 8 lety dostal do New Yorku. Přesně tak. Dostal jsi možnost tady pracovat. Přesně tak. A staroval jsem zhruba 4 roky v private equity, takže jsme vlastně nakupovali a prodávali nemovitosti. Jsme měli mrakodrap na 450. Park Avenue, což je 57. ulice. Že to byla jedna věc, potom jsme měli mrakodrap nebo jako velkou budovu ve Washington DC, tam vlastně mrakodrapy nejsou. Já jsem na starosti projekt v Jižním Bronxu, což byl velice zajímavý. Na Park Avenue seš v obleku a v kravatě, v Jižním Bronxu seš jako jeans, sweatpants, jako, aby jako zapadl. A potom jsem dělal pár dalších zajímavých projektů tady. Jsme kupovali byty jako v Midwest, což jsme měli asi 8,5 tisíce bytů. Byl nás asi tým v New Yorku 15 lidí a pár set lidí pro nás pracoval v rámci vlastně těch skupin, těch jako celý, co pracují v těch budovách sami o sobě. A potom jsem odešel pracovat pro rodinnou firmu, kde vlastně tohoto rakousko-americká jako multimiliardová rodina. Jsme se potkali na oslavě narozenin. No, já vždycky miluji tyhle tvoje příběhy, kde někde na nějaký party poznáš jakoby klíčový lidi. Jo, já si tě pak určitě budu ptát, jak spotkali Hillary Clintonovou a tak dále. Jo. Takže ale pověs nejdřív tenhle příběh. Takže tak, že jsme se potkali a byl to příjemný člověk. Jsem říkal, že ho pozvu na oběd. Asi nevěděl, kdo ten člověk vlastně vůbec byl. A tak říkal, přijdu za ním, tak jsem přišel za ním. Ty jsou vlastně u nás byl v kanceláři, tak vlastně to je jako jeho byt tam nahoře. Takže nebo jejich. Takže vlastně jsem s nima pracoval skoro 4 roky zase. A do toho jsem měl spoustu volného času, když pracuješ jako rodinnou firmu a investuješ peníze, tak to není jako kolik těch investic uděláš, ale jako uděláš kvalitu. Lepší udělat méně a jako nic nepokazit, než toho udělat víc a není problém. Že vlastně v té době investuješ peníze rodiny, jako rodiny, že jsou to vlastně jako to je z jejich kapes. Nechceš, aby udělali, jako oni nemají radí moc chyb. Což proto jsou asi miliardáři, protože kdyby měli rádi chyby, tak asi miliardáři nebudou. To je taky. No, takže a oni tě, to ti bylo jako relativně málo let, že jo, kolik ti bylo v té době? Já když jsem se dostal do New Yorku, tak mě bylo 24-25. Jo. A když jsem pracoval prvním bokovým 27-28, teďka mě bude tenhle rok 33. Takže jo, takže tak jako... Jsme na tom stejně? Jo, jsme už mladí. Jsme mladí kluci furt ještě. Na dnešní dobu jsme mladí, jo? No, ale... Takže on ti nějaký miliardář prostě tvých 27 svěřil, že jsi mohl jakoby investovat jeho peníze. Jo, ale potom bochom ho musel podepsat, jako než bych jenom jako tady asi dělal. No a stejně tak, jako je to docela strmej zestup, že jo, kariéry. Spoustu lidí v 27 opustí vejšku a teprve řešejí, co budou dělat, teď už byl v New Yorku a už dělal pro miliardáře private equity.
Musím říct, že důležitá věc, co lidi zapomíná, on to jako spousta věcí o dobrým načasování a jako luck. Jako hodně luck a hodně timing. Jo, trošku finále... toho štěstíčka, jak říkáme. Spoustu, nevím. Já jsem toho měl jako spoustu štěstí, a zase tak úplně chytrý nejsem. Ale ve finále děláš tohleto, že jako kdybych v tom místě nebyl, s tím člověkem bych se nebavil, tak bych, a potom ho nepozval na oběd, tak bychom se jako nikam dál nedostali. Okay, ty říkáš, že zase tak chytrý nejseš, já ti považuji za jedno z nejchytřejších lidí, co znám, ale v pohodě. Aspoň máš tu hezkou českou pokoru. No, takže private equity, rodinná firma, co dál? Měl jsem spoustu volného času, tak jsem chtěl jako začít dělat něco. Mě vždycky zajímaly technologie. Vždycky jsem kupoval nový telefon každý rok, říkám si, technologie mám rád. Co by se dalo dělat s technologiemi a co jako by bylo zajímavé? A nějakým způsobem já jsem říkal jako nemovitosti, technologie, díval jsem se, co v té době vlastně bylo. A jako vypadala jako velice zajímavá oblast práce, tak jsem vlastně na tom začal pracovat. Jako s pár kamarádama, potom s pár šmi lidma, jsme na toho začali jako každý dělat svoje vlastní peníze na začátek. Já jsem toho názoru, když něco děláš, tak nejdřív bys měl jako přijít o něco vlastního, než přijdeš o peníze dalších investorů. Což většina startupistů, že jo, jakoby tady v New Yorku, tak se chlubí tím, že už jako třikrát fail, no, a většinou jakoby přišli o peníze, ne oni na tom, ale ty lidi, kterým jim ty peníze svěřili, že jo. Což je tady jako i kolorit. Znamená, tenhle týden jsem potkal borce, který říkal, že mu zkrachovali dvě firmy, a říkal to s takovým jako... zkrachovali dvě firmy a prostě úplně víš jako... Já víš, že jako musím říct, že tohle tak, že když to jako zkrachovat je jako ve spousta tak strašně jednoduchý, jako dneska jdeš do bankrotu, zítra začneš druhou firmu, no. A dobrá věc je v tom tady, co myslím, že je zase pozitivní, protože když tady jako se ti nedaří, tak když jako nikoho z někoho nepodvedl, tak prostě řekne jako sorry, jako to nefungovalo to, tím to končí, tohle jsem se naučil a potom přijde se zpátky s dalším nápadem a když to jako lidi tě měli rádi, tak jako dostaneš zase dál další peníze, takže je to mnohem jiný než třeba v Evropě, když jako člověk jako to nevyjde v Evropě, tak je to myslím, že mnohem složitější začínat dál jako další a další business. A mají to ty investoři opravdu tak, že jakoby počítají tady s tou ztrátou, že prostě zainvestují 10 projektů a prostě OK, tak půlka nevyjde, půlka vyjde a stejně na tom vydělají víc, takže se na tebe ani zase tak nezlobí, když ti to filmuje? Jako ve finále oni čekají, že zhruba z těch 10 projektů 9 nevyjde. OK, tak dokonce takový. Takže jako až tak, takže jako lidi investují s tím, že chápou, že můžou přijít úplně o všechno, že je to nový startup, je to nový nápad a teďka jako větší šance, že to neklapne, než že to klapne, že? No, jako, se člověk, jako, no, se pojáš jako statisticky, tak je mnohem větší jako šance, že to vůbec neklapne a tím to končí. A zvětšit nějaký data, kolik firmy drží první 3 roky, že jo? Jakoby strašně málo. Jako v prvním roce většině lidi jako končí. Já vždycky si říkám, jako, co to znamená, že jako něco končí. A jako něco končí znamená, že jsi prostě jako řekl si, víš to, nevyšlo to, já končím. Jo. A tím to vlastně končí. Hele, Baťa říkal, že krach není jakoby podnikatelský problém, ale morální problém. Že vlastně jako... A když přišla velká krize, tak je známý příběh, kdy on vlastně vystoupil před těma svýma zaměstnancema a řekl jim, že budou muset pracovat výrazně víc za výrazně méně peněz, ale že když to teda jako společně vydržejí, takže to bude fungovat. A tenkrát si myslím, že mu skoro nikdo jako neodešel a že to zvládli. Že místo toho, aby to vzdal, tak ještě víc jako zabral. Což si myslím, že právě jako je otázka, kdy to teda ten, jako říct tak a už to zdávám, že jo? Když já mám takovou věc, co si jako dívám a když vidím hodně těch startupů dneska, tak je to jako lifestyle taky, jo? Já jsem začal teďka business, teďka jsem jako investici, dělám tohle. Potom si, a jako víš, když je všechno dobrý a všemu jako se daří, začátky se všechno je skvělý a potom, když se nedaří, ty si víš, jako mě se nedaří, tak já končím. Ono je strašně jednoduchý teďka se tady vstát a říct, končím. No, jestli no. A jakoby ono třeba to bylo pro mě docela šok, když jsem začal chodit tady v New Yorku na takový ty business meetings nebo takový ty jako skupinový meetingy, tak vlastně každý tam jakoby se uměl jako prezentovat, jak má teda tu firmu a jak dostal investici. A vlastně pak, když se s nima bavíš, tak jakoby tady ta mentalita hodně tu firmu jako rychle prodat, že udělat ten exit, rychle narealizovat peníze a rychle to prodat. A já jsem si říkal, jako, ale já třeba tu firmu svoji chci mít klidně jako za 20-30 let a chci dělat to samý. Proč bych to prodával, že jo? Protože mě to baví to, co dělám. A právě tady mě přijde, že to je hodně takový jako rychle, jako
Máš taky takový pocit, nebo? No, tak to tady určitě je, že to je jako takový ten americký dream, tady jdeš a důležitý věc, první věc, musíš vědět, jak se prodat. Jako když přijdeš se standardním evropským jako svým CVčkem, jak se na to lidi podívají jako nic moc. No. Ale musíš vědět, jak se prodat, to je první důležitá věc. Aha. A potom tohleto, a potom jako přijde ta ostatní. A většina lidí chce jako něco rychle postavit, něco rychle prodat, exitovat, takže vlastně to jako, jak to vesměs funguje. A potom máš pár lidí, co prostě jako není pro ně jenom business, a to je to jako jejich passion, nebo je to jejich calling, takže to prostě opravdu chtějí dělat dlouhodobě a pořád je to zlepšovat. Jsme se o tom třeba dneska dřív bavili, jsme se obadívali na film jako Jiro Dream of Sushi, prostě jako co se strašně baví a pořád se dá něco zlepšovat, jako on to nikdy nekončí, nikdy není nic perfektní, všechno se dá vždycky zlepšit. Jo. To mimochodem dám odkaz pod video, je to dokument o Sushi Masterovi z Tokia, který má 3 michelinské hvězdy a údajně dělá jedno z nejlepších sushi na světě. Já jsem se tam nikdy nedostal, jediný co, tak jsem na něj koukal přes dveře, protože se tam vůbec jakoby nedá dostat. A natočil v něm krásný dokument, kde on popisuje právě tu touhu po té dokonalosti, že každý den se snaží dělat to o trošku lepší sushi. A část toho příběhu je, že on vlastně popisuje, že ta dokonalost je ten každodenní proces. A často v té japonské kultuře to je, že třeba tenhle čaj, který pijeme, tak je taky z Japonska. A když jsem byl na farmě paní Moriuči, tak říkala, že ten čaj dělají 14 generací. Tak jako když 14 generací, což je já nevím 500 let, dělají prostě každý den nejlepší čaj, tak ten čaj prostě chutná o trošku líp než pitlíčkovej tamhle nějaký piggy čaj, který pila moje babička. Jo. Takže nějaká touha po dokonalosti je krásně v tom filmu Jiro's Dreams o sushi vykreslená. Takže dávám odkaz pod video, mrkněte na to, protože zdravý perfekcionismus. A my se o tom bavíme furt, jo. My jsme se xkrát bavili o tom, jak někde řešíme, že jeden pixel, aby to logo mělo prostě dokonalý. A k tomu se určitě ještě dostaneme, no. Takže Jiro a film o sushi. Zajímavé, že když si pojď jako průměr, když jsem to pojď jako z průměrného úhlu pohledu, je to trochu rýže a kousek ryby. A když teďka se pojď na ten celkový proces v tom filmu, tak víš, že je to strašně komplikovaný. Jo. Musíš vybrat správnou rýži, musíš vybrat správnou rybu a teď máš ten celý obrovský proces k tomu. No a já jsem byl na veletrhu teďka v Tokiu, kde jsem byl posledně a těch věcí, které oni tam jakoby dovedli k dokonalosti, tak je strašně moc, že máš jakoby dokonalý nůž, dokonalou tu řasu, dokonalou tu rýži, dokonalou nějakou něco, co se do toho leje, já teď si přesně nespomenu, prostě do té rejže, aby byla to, tak dávají nějakou látku, nevím, co to je, není to volej, ale něco takového, ocet, nějaký ocet, jo, prostě taky. A tam vidíš, že od každého máš tu jako nekonečnou škálu a že pak tam jsou ty mástři, kteří dělají ten prostě nejlepší ocet, ten nejlepší to. A k tomu, aby jsi dělal to nejlepší sushi, tak musíš mít vlastně od třeba 50 věcí to nejlepší. Přesně tak. A to je prostě to, takže údajně, když k němu budeš do učení, tak prvních 30 let jenom vaříš rýži, že jo? A pak tě pustí k tomu masu. A po hodně dlouhé době se dostaneš k vajíčkům. No. Ne, ale jako mně se ten film hrozně líbí a já vždycky říkám na přednáškách, že vlastně ideál života je najít si nějaký svoje sushi. Jo. Něco, co člověka prostě baví zdokonalovat. A já vždycky, když se vidíme, že tak ty mi ukazuješ ten váš portál realitní a s úplně nadšení vyprávíš, co to máte za novou funkcionalitu. Takže tvoje sushi je tvůj business, jo? Mě to strašně baví. Já tohle jdu spát a přemýšlím, že by se dal jako zlepšit. Ráno se probudím a se s ostatníma. Pořád jako, ono se to dá pořád zlepšovat. On jako nic není perfektního. Že tohle to jsou zhruba 4 roky práce, tak na tom v průměru pracovat skoro 30 lidí, jako za to. Takže jste za to taky utratili 10 megadolarů, že jo? Ve finále, když teďka počítám, tak plus minus, jo. Takže to už je docela dokonalý sushi. Není, to by se zdivil. Ve finále není kolik, jako myslím, že velký problém miskoncepce je to, jako kolik něco stojí a jako dostaneš jako za to hodnotu. Rozdíl mezi hodnotou a penězma je obrovský. A to nejsou dvě stejné věci. Kor tady, jo. Jako já jsem xkrát zažil, že jsme prostě třeba první marketingová agentura, s kterou jsme chtěli spolupracovat, tak vlastně neudělá vůbec nic. A když jsme se podívali na kampaně, které jako pustili, tak asi nad tím strávila se tak 10 vteřin, že prostě klik a pustili to. A vlastně bylo to úplně jako fail, ta první agentura. Ale vlastně jako by podle mě se tady v New Yorku uživějí, protože vždycky, než ty firmy zjistí, že to dělají blbě, tak se najdou další firmy a vlastně jako, a byly docela drahý. A dívej, on tak často bývá, že jako spousta lidí taky, spousta nebo většina lidí taky jako nemá úplně zájem úplný perfekcionismus. On je vlastně
velice málo lidí, co má zájem jako být opravdu nejlepší a pořád zlepšovat dál. Pro mě řekne, aha, tohle je dobrý akorát, abych to mohl prodat, tím to končí. Takže zdravý perfekcionismus, dobrá vlastnost pro biznis. Já myslím, že 100%. A není to jenom pro biznis, to je jako celkově. Protože jako ve finále se taky můžeš jako co vlastně, co je biznis, co to vlastně všechno znamená. A ty vlastně webinář chceš, nebo bys měl chtít zlepšovat život pro ostatní, nebo zlepšovat jakým způsobem svět a mít jako nějaký jako pozitivní přínos. Takže tak nějak to aspoň vidím já. Protože co stagnuje, že jo, tak se nevyvíjí. A vlastně podle mě jako lidstvo už bychom dávno vymřeli, kdyby naši předkové neměli tuhle tu touhu věci zlepšovat. Jo, prostě nikoho nebavilo používat valchu, no tak vymysleli prostě pračku. No. A pravděpodobně progres je právě hnaný tady lidma. A je to krásně popsaný v knížce Inovátoři od Waltera Isaacsona. Skvělá knížka. Taky jedna z mých nejoblíbenějších, taky dáme odkaz pod video, kde vlastně všichni tyhle ty bozy, ty revoluce, že jo, technologický, tak to byly na jednu stranu magoři, Steve Jobs, jo, a podobný. A na druhou stranu všichni chtěli jako nějak ten svět měnit, že to nebylo jak tyhle současní startupisti, že chtěli udělat, že by Jobs řekl, jo, tak udělám tady první počítač a za 3 roky to prodám a končím, že jo. No, já myslím, že to jako všechny jako zajímavé, že, to, že co propojí lidi, co byli extrémně úspěšní, nejsou, není touha po penězích, ale je to touha být nejlepší v tom, co dělali a dál zlepšovat a zlepšovat. Se podíváš na třeba Henryho Forda, co jako úplně z kompletní revoluce aut, tak on jako neměl jako touhu, protože řekl, tak půjdu vidět peníze. No, toho bylo prostě zlepšovat auto a zlepšovat, až se dostal na ten, jako ten model T, co potom jako opravdu bylo auto, co si mohl dovolit skoro každý, takže nevím, 30 až myslím, buď 30 nebo až 50% jezdil jako ve Fordu, když jako to měl na starosti. Wow. Okay. A viděl tohleto. Ve své době patří mezi nejbohatší lidi na světě, zhruba 200 miliard dolarů na dnešní peníze. Nebo zase máš další, mimochodem skvělá knížka, Henry Ford, My Life and Work, dokonalá. Nebo další, třeba, jak bych to byl, Sam Walton, Walmart, Made in America, další skvělá knížka. Zase vždycky to bylo o tom, jak se dá všechno zlepšit, jak se dá zlepšit, jak se dá zlepšit. Nebo Steve Jobs, jako s iPhonem, že? Jako jo, má to, je to telefon, co umí telefonovat, ale to není o tom, že je to telefon, co umí telefonovat, ale tam toho mnohem víc, že? No, mě tyhle příběhy vždycky inspirují, no, protože prostě jakoby podnikatel, který to dělá jenom pro peníze, aby to prodal, tak je vlastně nulově inspirativní pro mě. Jako co to je, jako, nebo jako je to hezký, OK, ale já s těmi lidmi asi pak nemám moc co říct, právě mě nejvíc baví konverzace a i takový lidi si zvu do Deep Talks, že jo, třeba když jsem tady měl Pepu Průšu, který má, že 3D tiskárny dělá, tak prostě já jsem na to vzpomínal, že jsem ho poprvé viděl někdy před 7-8 lety na barcampu někde a on tam jakoby měl nějakou svoji malou 3D tiskárničku a teďka má prostě miliardový biznis, ale furt to dělá s tou stejnou vášní, že? Tak to je daleko inspirativnější, než jenom prostě to rychle prodat a udělat rychlý peníze, no. Já mám takový tušení, že jako my každý den jsme na začátku. Jako každý den se probudí a řekne, tak co bych mohl změnit, co bych mohl zlepšit. A ve finále u nás je důležité, že co vyhraje, je nejlepší nápad. Vždycky, kdo přijde s nejlepším nápadem, vyhrál. U vás jako u nás, přesně tak. U nás to není jako kdo má větší vlastnictví, kdo má různý titul. Když přijdeš dneska, máš nejlepší nápad ze všech, tak vyhrál jsi. Okay. Tím to končí. Což vyžaduje jako tu pokoru od toho vedení, aby dokázalo jakoby uznat, že cizí nápad je lepší nápad. Myslím, že to je strašně důležitý, protože ve finále je to o nápadech, že? No. A ty chceš pracovat s lidma, co jsou chytřejší než ty, jako v různých oblastech, aby ti mohli poradit. Jo. Když se vrátím teda ještě do toho tvýho příběhu, takže jsi dělal v té rodinný private equity firmě, začal s bokem do toho s pár kamarádama za vlastní peníze tvořit nějaký teda základ toho už realitního portálu? Přesně tak. A vlastně potom jsme dál pokračovali, jsme měli tohoto několik změn, začínali jsme jako roommates, potom se věci se změnily, začínali jsme dalšíma věcma a ve finále jsme se dostali k tomu, že tohoto byla věc, která měla největší význam ze všeho a byla jako nejvíc scalable případně a začali jsme na tom pracovat. Strašně důležitá věc bylo potom najít správný lidi, za kterými který mají jako stejný hodnoty, jenom kterých jich jako vydělat peníze, ale prostě chtějí opravdu nejlepší kvalitu a dělat to velice dlouhodobě. Já se říkám, jednoduchý je prostě říct jako, aha, moc práce, končím, bude něco jiného. Myslíš jako zaměstnance nebo i ty investory potom? Všechny, je to ono to vždycky jako všechno dohromady, protože potřebuješ mít
zaměstnance, kdy já bych nenazval zaměstnance, to jsou všichni partneři, protože ve finále každý může pracovat tady, může pracovat někde jinde, že? Mm. Jako nikdo není ničím vázaný, takže chceš lidi, co jako smýšlí podobně a chápou, že je to jako běh na dlouho trať, že je to maraton, že to není jako krátký sprint, že já to chci dělat 2-3 roky, zbohatnout jako finančně a tím to končí. Mm. Takže najít lidi, co takhle přemýšlí, jako to chtějí dělat dlouhodobě a mají na to trpělivost, potřebuješ spoustu trpělivosti. To taky, když je všechno skvělé a všemu se daří, výborný, že každý to chce dělat. Co se často stává, teď se ti nedaří, přichází špatné zprávy, dochází ti peníze a teďka lidi panikují. A teď, co chceš dělat? V mém případě tohleto, zavři počítač, jdu na procházku, přemýšlím, co by se dalo zlepšit a vždycky chceš něco zlepšovat a zlepšovat sám sebe taky. Jo. Jako najít takhle správný lidi a potom pokračuješ dál a vlastně takhle jsme vlastně pokračovali my za poslední roky. Myslím, že právě dobrý tým se pozná, ne v době, kdy se daří, ale v době, kdy se nedaří. Jestli tě podrží nebo nepodrží, jestli právě to začnou dávat na hřebík nebo naopak začnou inovovat a vymýšlet nový ty. A pro mě třeba jako tohle je možná ta nejdůležitější věc i třeba pro nějaký vztah, že? Nebo prostě pro obecně. Když se daří, tak je to hrozně jednoduchý. Všichni jsou kamarádi, ale pravý kamarádi si říká, že člověk pozná, až když se nedaří. Že? A ve finále zjistíš, že jich moc nemáš. A teda začal se rozjíždět firmu a kdy přišel ten moment, že jsi teda opustil zaměstnání a řekl si, že teda budeš jenom podnikat. Protože to je taky jako, život New Yorku není úplně levný, že jo? Ne, určitě není. Ale já jsem technicky, jako dělám tady tohleto jako ze 100%, už bych řekl jako určitě přes rok a půl, jenom tady tohleto. A dřív jsem vlastně jako pracoval pořád pro tu rodinnou firmu, ale jakož máš strašně volného času, tím říct, jako obrovské množství volného času. Když zainvestuješ a pak čekáš 5 let, jestli to... Jo, jako tohle, to je jako přesně tak, takže on tam jako moc práce s tím jako ve finále není. Ve finále můžeš klidně třeba pracovat 10 hodin nebo 20 hodin týdně, a takže jako máš strašně moc volného času. Teďka otázka, co s tím volným časem chceš dělat? Můžu buď prokrastinovat, dívat se na televizi a vlastně dělat nic, nebo můžeš jako dělat něco dalšího k tomu. A výhoda je jako někde pracovat a začínat vlastní biznis, vlastně, že se ti naří ve vlastním biznise, že pořád jako přežívá, že jako ti to pořád platí tvoje účty. Což jakoby je ideál, že jo, jako, že nemusíš udělat takový ten krok, že půjdeš do neznáma, ale prostě máš nějaký. Proto třeba já říkám, že spoustu firm dneska i přechází k modelu toho, mám krásný jeden příklad, jedný můj klientky, která vlastně pracovala ve velké firmě, pak se domluvila, že bude mít part-time, druhý part-time zkusila svoji firmu a pak postupně přišla do té své firmy, jo? Že vlastně takovýhle jako hybridní modely budou čím dál tím víc se podle mě dít. Já myslím, že to je asi jeden jako z lepších přístupů tak či tak, že jako, když jako řekneš, že mám nic není jako je v hollywoodských filmech, ale mám skvělý nápad, dneska zítra končím a pozitří lékoli tam v soukromém letadle, tak to jako... No to těch 90% firm zkrachuje, že jo, tím pádem ty vidíš, to je ten survivalship bias, že ty pak vidíš jenom ty úspěšný v těch na obálkách Forbesu, ale nevidíš už tu řadu těch neúspěšných, který potom tamhle někde dřou bídu, že jo, a ty firmy jim zkrachovaly a jako zadlužily se. A těch lidí ve finále, co přežijou a jako se opět dostanou do nějakého Forbesu, jaký moc ve finále není, jako statisticky. Jo. No, takže firma ještě, vždycky, když jsme se potkali, tak ty jsi říkal, že máš spoustu kolem sebe jakoby lidí, kteří i ti dělali různý mentory, nebo že jsi potkal prostě to. A přišlo mě, že v tom tvém příběhu vždycky tyhle lidi jakoby hráli docela důležitou roli. Že jsi někde někoho potkal ve vejtahu, nebo na party, nebo to tak jako... Dívej, tak to vlastně je. Tím můžu říct, že myslím, že jedno z nejdůležitějších lidí svého života jsem potkal ve výtahu. Je to člověk, kterému tohoto bylo mu kolik, který byl přes 80, 80 plus a měl kancelář ve stejné budově, jak vlastně byla naše kancelář, takže my jsme spolu jezdili ve výtahu, my jsme spolu občas bavili a velice příjemný člověk, jsem si vždycky myslel, že je to právník a říkal, že jeho manželka jako byla vice chairman metropolitní opery a dělala spoustu věcí, jezdili do Rakouska. Aha. A když jsem jel potom do Rakouska, tak jsem si řekl, tak já mu koupím jeho sachar torte, jako jeho sachar cake, čokoládový dort z Vídně. Přivezl jsem, říkal, že jsem jako přišel povzbudit a pozdravit. My se spolu pobavili, dal mi knížku, co napsal. A my jsme se potom zpřátelili, zjistil jsem vlastně, že on a vlastně jeho táta
vlastně postavili největší bankovní instituci jako v Middle Eastu ve své době, že vlastně jeho táta byl vlastně největším bankéřem jako v Middle Eastu. A vlastně mu potom musel jako budovat biznes někde jinde a dál, takže když máš někoho, kdo vlastně něco udělal, tak vlastně se může ptat, jako co si myslí o tom, co si myslí tohoto. A ve finále se bavíš ne o jako denodenní, ale bavíš se o základních hodnotách a principech a vlastně tohleto se stalo, co si o tom myslí, co by udělal. A vlastně o tom jako přemýšlíš dál, jestli to vlastně se dá aplikovat, nedá aplikovat, ale jako nějaké ty základní jako principy a jako hodnoty, ty se nemění, že ty jsou jako daný, ty jsou stálý a procesy kolem nich se jako věci se mění a tyhle ty věci jako zůstanou. Ty jsi měl mentora pro ten high level, pro ten jako nejvyšší prostě špičku ledovce pro hodnotový žebříček a tak dále. Přesně tak. A co bylo třeba nějaký jako lekce, který jsi od něj dozvěděl, nebo když si takhle vzpomeneš jako... Vždycky, co pro něho vždycky bylo nejlepší, je vlastně tohoto, jako je tvoje jméno, že chceš mít jako dobrou reputaci, když něco slíbíš, tak to musíš dodržet, než jako budeš naslibuješ milion věcí a potom jako nic se neděje. Tak tohle byl de facto základní princip všeho, že ve finále, když nad tím jako tak přemýšlíš, tak co spojí vlastně všechno, co děláš, je to buď ve vztahu, v biznise, v kamarádství. Ve finále to všechno důvěra. A to je vlastně všechno je napojené na důvěře. Jo, a myslím, že to je taková ta přesně ta stará škola, že dřív ty lidi si prostě podali ruku a byli jako rovný. A že ještě dneska je to o tom, že jako když tu reputaci si zkazíš, tak skrz sociální sítě se to tvoje špatné jméno může šířit velmi rychle. A zajímavé je, že teda to není zase tak až častý, že aby ty lidi byli tak jakoby hodně jako rovný nebo měli takový jako morální, tak když se člověk třeba podívá do pater politiky nebo tak, tak... Ne, to je vlastně to zase, tam bych se ani moc nedíval, no, bohužel. No, tam se dívat nebudeme. Ale ne, že to je krásný, že vlastně jako někdo takhle úspěšný vlastně může říct, že to vybudoval na tom, že byl rovný. A tak je to strašně důležitý ve finále, že a když se ti nedaří, tak musíš říct, tohle jsem slíbil, teď se mi nedaří, ale pořád to dodržím, bude mi to trvat díl, než jsem chtěl, ale pořád to udělám. Jo. A tohle je strašně důležitý, protože na druhou stranu říct, víš co, nedaří se mi, nebo je mi to všechno úplně jedno, končím, jako good luck. Že? Tak můžeš udělat taky, jako druhá možnost. Ale potom se nemůžeš dostat opravdu daleko, protože důležitý, aby jsi měl důvěru, ale ti důvěřovali, a ty vlastně dál dodržoval, šel dál a dál. A když potom jako lidi vidí, že držíš sliby, že opravdu jako děláš co řekl, tak vlastně on ti věří a vlastně opravdu můžeš pokračovat dál. Ne, to je super. A to může jako trvat dlouho, než vidíš jako nějaký velký proces, jako nějaký progres, ale vy tady prostě vidíš, že teďka můžeš dělat něco, co jsi nemohl dělat roky zpátky. Jsme třeba začínali roky zpátky s investorem, jsme začali jako s malýma částkama. Něco začínali, nevím, dávali tisíce, desetitisíce, možná někdo dal $100,000, tak všechno muselo být podepsané a mít dokumenty a všechny ty věci. A teďka, když jako děláš věci, tak jak můžu jednoduše, teďka jsem dělal nějakou zakázku přes $100,000 a de facto jsme se něčem verbálně domluvili a ještě pořád ležím nějaký papír podepsat, ale jako už to není nejdůležitější věc, při lidi de facto věří, že dodržím to slíbím. To je super, no. A ve finále jakýkoliv kontrakt, podepsaný papír, má jenom takovou hodnotu, jako je ten člověk, který ho podepsal, že? Jasně, no. Protože často, že dostat se k té spravedlnosti pak soudama, tak vlastně, když už se soudíš, tak už vlastně prohrál. I když vyhraješ, tak vlastně jakoby ten čas starosti, co ti to stojí, tak stejně chceš dělat s lidma, který vlastně to dodají i bez té smlouvy, že jo? To ve finále potřebuješ, že? No. Že potom se dívej, když se ti nedáš, třeba jako, každý stát tam může zkrachovat, že? Já tady můžu být za rok, za dva, a můžu být jako něco úplně, najednou si něco stalo, nic se mi nedaří. A teďka všichni lidi, co investovali, prostě přišli o spoustu peněz, protože v technologiích jsou to technologie, co máme, že? Takže jako technologie jako úplně jako tangible hodnotu jako moc taky nemají, on se jako těžko prodají třeba. Jasně, no. Takže zase je to zase o důvěře a jako věří tomu, že ten člověk je fairovej, že ten člověk dodrží, co udělá. A pochopitelně, jako, že ten člověk jako mimo toho morálního kompasu taky jako se dostane kam, jako se chce dostat s tímhletím. A zatím teda máte jakoby dlouhodobý pravidelný růst? Zatím jo, vždycky máš jako ups and downs, občas přijde nějaký špatný zprávy, ale to je jako normální, že? Jo. Když si ještě vzpomeneš na nějakou další lekci, kterou ti pan mentor dal,
protože vím, že jsme se o tom hodně krát bavili, jakože pro tebe byl jakoby důležitý člověk. Tak ještě se na něco vzpomeneš, jako krom týhle? Já, my jsme se spolu jako, jako generální bavili o jako spoustu jako, jako dalších věcech, jako, jak tohoto. Vždycky on říkal, že strašně důležité, aby se na něco zaměřil a jako opravdu se na to zaměřil a potom na tomhle pracoval, že chceš být nejlepší v tom, co děláš. Uh-huh. A když najednou máš 100 věcí, které, a dneska je to jednodušší, že dneska jdeš na internet a máš milion různých věcí, co můžeš dělat, ale teďka je důležité, aby se jako opravdu za prvý chápal sebe, to jsou tvoje hodnoty, co chceš dělat, uh-huh. Potom si to našel a ostatní, když ti lidi řeknou, můžeš dělat tohle, můžeš dělat tohle, můžeš dělat tohle, abys byl schopný říct ne, já dělám tady tohleto a potom jako vlastně se zaměří na to, co děláš. Což je strašně těžký. Jo, já to vidím u sebe. Každou chvíli člověk dostane novou nabídku a pojď dělat tohle, anebo pojď někam a jakoby udržet si ten fokus a říct si ne, moje jádro, mojí práce je prostě tady to a tohle už dělat nebudu a tohle už dělat už tuplem nebudu. Tak je strašně těžký, protože furt ti něco a někdo tu tvoji pozornost jako narušuje, odtahuje. Jak to máš ty vlastně s tvojí schopností teda se soustředit? Já si myslím, že se vždycky se dá něco zlepšit, tak já se zlepšil v tomhle tom. Na začátku jsem taky jako chtěl dělat všechno najednou za raz. Potom jsem zjistil, že jsem byl jako strašně unavený. A potom jsem k tomu ještě zjistil, že jsem jako chtěl dělat všechno pro všechny. Nikdy jsem nemohl všechno dělat pro všechny, tak jsem byl polomrtvý a lidi nebyli nikdy spokojení. Mm-hmm. Že jednodušší říct, ne, tohle dělat nebudu, proto a dělám tady tohleto. Ale jinak, co dělám já teďka, protože jako máme spoustu jako nápadů, máme toho stovky různých nápadů, tak co dělám já, mám tohleto, vezmu si papír a tušku a takhle nakreslím si linii a teďka si přemýšlím, jestli ten nápad jako zapadá toho, co chci dělat a jako v jakém časovém období to zapadá, je to něco, co můžeme dělat. Tenhle měsíc, v tomhletom čtvrtletí, příští čtvrtletí, tohle poletí a podobně, nebo třeba až příští rok, jestli to zapadá do tohohle roku, tak já to nejdu, kam to zapadá, když ne, tak si to dám do kalendáře a potom o tom se zase zamyslím, až se k tomu zase bych měl dostat. Jo, takže máš vlastně čáru, timelineu v jakém tom dlouhodobém horizontu? Máš na rok, na čtyři? Já většinou až na tři roky. Na tři roky, OK. A takže to teďka dokážeš předpovědět, na čem budete pracovat za měsíc, za dva, za tři, za čtyři? Já ti můžu říct, na čem budu pracovat příští rok. OK. Takže tohleto. Nemůžu říct, co budu dělat za tři roky, ale za příští rok už ti můžu říct, na čem budeme pracovat. Což je zajímavý, protože spoustu lidí dneska ani neví, co budu dělat příští týden. Že jo? Takže tvůj způsob plánování, a to je mimochodem věc, kterou jsi naučil, protože já na tím přesně od té doby jsem začal taky takhle přemýšlet. Je to opravdu věc, kterou chci dělat? Ano, ne. A chci opravdu dělat teď, ano, ne, a hodím si to, když tak prostě do nějakého toho dlouhodobějšího horizontu. A všechny ty věci mají svůj čas. Takže třeba přesně takhle jsem řešil, OK, chci napsat další knížku, ale až potom, co prostě budu věnovat určitý úsilí z knížce tady v Americe. Protože nemůžu řešit americkou knížku a psát novou českou, že to nejde do sebe. A to jsi mě naučil ty, takže díky za to. Jo, nejde. Jseš můj mentor tady. Mimochodem díky moc za pomoc, že jo, protože já jsem tady vlastně vůbec nikoho neznal, jsi byl fakt jeden z prvních lidí a od té doby jsme spolu strávili strašně moc času a hodně jsi mě pomohl, takže díky za to tady především. Já vždycky rád tohleto, vždycky rád pomáhám, spojuju lidi, takže jo. Super. Další potkávání lidí, když si vzpomeneš ještě někdo, kdo ovlivnil tu tvoji jakoby cestu? Já myslím, že jako spousta lidí, nejsou to jenom třeba jako lidi důležití, jako já se bavím každý den s lidma, a ve finále, co je pro mě důležitý, jsou to i třeba pro mě knížky, já si velice rád čtu, nebo v mém případě poslouchám audioknížky, jak víš, tak já se vždycky dívám na autobiografie hodně, takže vlastně co lidi napsali o tom, o čem přemýšleli, že to jsou věci pro mě důležitý, takže mám takhle pár knížek, které byly jako strašně důležitý. Třeba konkrétně ten Ford, nebo to nebyla autobiografie? Ten Henry Ford, je to autobiografie jeho, My Life and Work, myslím jedna z nejlepších knížek, co jsem jako opravdu jako přečetl. Sam Walton, Made in America. Strašně skvělé knížky, pochopitelně potom o Steve Jobsovi, jako Walter Isaacson, taky velice dobrá knížka. A potom máš tohle jako spoustu, bych mohl jmenovat spoustu dalších knížek, za poslední dobu tohle byly jako moje jako top knížky. Ráda. Takže tohleto, a jinak potom do další, nevím, můj mentor myslím, že byl velice důležitý. Pro mě a jinak potom lidi, s kterými se bavím každý den, takže to jsou buď moji kolegové, s kterými se stýká, nebo třeba jako lidi jako ty, kteří jako taky přemýšlí nad věcma
A já se rád bavím s lidma ne o věcech, jako kdo si co koupil, kam šel, jaký má tričko. A tak mě úplně zajímá, jako co dělají ostatní lidi, jako nějaký gossip. Mm-hmm. Co mě zajímá, jako bavit se o různých nápadech, o hodnotách, principech, co se lidi naučili. Jo. A myslím, že tohle jsou věci, co mi opravdu ovlivňují každý den. To jsou přesně tyhle ty deep talks, no. Proto já jsem začal tenhle podcast točit, protože mě přesně tohle baví. Potkát se s lidma, který nad těma věcma přemýšlel trošku jako hloub, jinak. A to je vlastně to, kde se člověk učí nejvíc, jo. Z každý takovýhle konverzace přesně může to být jedna věc, kterou ty mě prostě řekneš, když jsme na pivě. Přesně, víš, napsat si věci na linii a nemít to jako jenom prostě na papíře bez té časové osy. A může to je věc, která ti prostě změní život. Jedna informace, že, z takového rozhovoru. No. Ne, to je určitě pravda. A myslím, že si každý se může učit ode všech, že? Jako já se bavím se všema, že když se bavím s dormenem, nebo s uklidečkou, nebo s kýmkoliv, tak ono vždycky se něco zajímavě se dozvíš. Hmm. A když najednou si, myslím, že vždycky je problém v tom, když lidi jako si řeknou, no a teďka jsem nejlepší v co dělám, já jsem tak strašně skvělej, tak tím de facto končí tvoje jako nějaké další učení, protože si myslíš, že všechno víš, všechno znáš. Hmm. Ty jsi, ještě bylo vtipný, jak jsi potkal Hillary Clintonovou, že jo? Ne, takhle já občas jako potkávám zajímavý, to byl jeden z fundraiserů, třeba na, jak byl Bill a Hillary Clinton, tak jsme se potkali, já jsem se viděl krátce s Billem, což byl jako velice příjemný jako člověk, kterýho si vážím, myslím, že jako byl to dobrý prezident. Aha. Že to byl jako jeden z velice zajímavých lidí. A takhle já jako potkávám v rámci toho, co děláme, spoustu dalších jako zajímavých lidí. Třeba jsem potkal Phila Knighta z Nike. Jako zakladatel Nike. Wow, to je taky jako o něm vyšla nějaká knížka, že jo? Skvělá knížka. Je to Shoe Dog. OK, jo. Takže jsi toho potkal taky. Takhle jsem měl šanci potkat spoustu jako zajímavých lidí a já se vždycky se snažím buď jich něco zeptat, jestli je šance, nebo si od nich něco přečíst. A vždycky se jako něco zajímavého rozvíš. Je. Což je výhoda tady Ameriky, že člověk tady tyhle lidi má. A já myslím, že to je velká výhoda, jako zajímavá věc, jako New York je zajímavý v tom, jako spousta lidí, co jsou jako úspěšní a přijdou sem, tak přišli už od někud a něčeho vesměs dosáhli jako spousta lidí. Takže tady máš opravdu jako spoustu skvělých lidí tady, jako strašně koncentrovaných. Mm-hmm. A na druhé straně to New York, každý chce do New Yorku z nějakého důvodu na různé akce. to do jisté míry všechno spojeno s penězma, protože tady tohoto nejenom je to jedno z největších jako finančních jako tohoto, jako měst na světě. Máš New York tady, to jsou Spojené státy, největší město Spojených států. To máš tady dvě burzy cenných papírů, jako opravdu světových velkých bank. A potom máš banky, největší banky na světě jsou tady, takže všichni jako headquarters tady. A potom máš pochopně jako pár míst v Evropě, potom máš pár míst v Asii, ale v Asii jako do Asie jako lítá jako méně lidí do Asie nebo do Middle Eastu a dalších míst, než lítá do Severní Ameriky, hlavně tady do New Yorku. A potom jako máš pár míst v Evropě, takže těch míst na světě zase tak jako moc není kam, jako tihleti lidi jako lítají nebo kam chodí. Pojďme ještě probrat tebe. Já vždycky v té druhé části rozhovoru se rád ptám jakoby víc osobněji jakoby na hodnoty mýho hosta a vůbec na téma, jakoby, co je smysl jakoby života, fakt jako úplně ten high level. Tak já začnu třeba, bys měl jakoby vybrat nějaký 3-4 tvoje hodnoty, které jsou pro tebe opravdu zásadní, jak v podnikání, v osobním životě. Ne, tak myslím, že jako jsme se o tom už bavili, jako moje hodnota číslo jedna je nějaká důvěra. Uh-huh. Tak myslím, že moje číslo jedna. A jako číslo dva je, abys byl nějakým způsobem nápomocný, jako nějakým způsobem bych jako chtěl zlepšit, zlepšování věcí kolem sebe. Měl tohleto. Byl otevřený v rámci jako všech. A myslím, že strašně důležitá věc je čas. Máme strašně málo času. A teďka jako přemýšlet, co s tím časem uděláš, protože jako smutná věc, všichni umřeme. No. A jako máš strašně málo času, se člověk neuvědomí. Ale já už jsem tady přes 8 let a já si tady pamatuju, jak jsem jako tady, jako když jsem tady byl první den. Mm-hmm. No, já teďka někdo, já ti to řeknu, je to smutný, ale říká, že ti bude 33. A já jsem někdy říkal, že mi je 33 a někdo mi říká, to ti za 17 let bude 50. To je pravda. A ono jakoby, když někdo řekne, že za 17 let ti bude 50, tak to zní jako daleko hůř než 33. Tak abych ještě podpořil tvoji myšlenku, tak toho času teda samozřejmě nevíme, že jo, kdy přijde konec,
ale vůbec nad tím přemýšlel, že s tím časem je dobrý šetrně nic nakládat, tak to je prostě leitmotiv celý mojí práce a celého života. Prostě fakt se ptát, a to, co teďka dělám, je to to nejlepší možné, co teď můžu dělat? A třeba prostě jednou zjistím, že ne, že bych mohl dělat ještě něco jiného aktuálně prostě, ale jsem rád, že jsem tady s tebou, takhle se bavím v New Yorku a zrovna aktuálně mám pocit, že teda jako ten čas nějak smysluplně naplňuju. Ne, tak to jsem rád a já taky, to. Já si vždycky tady tohleto strašně užiju, si můžu popovídat se zajímavýma lidma, jak víš, že občas chodíme na procházky tady do Tarrytownu. To je super, my jdeme vlakem na sever nad New Yorkem, že jo, tam je Hudson River a podél prostě několik měst, že jo, Poughkeepsie, Tarrytown, Sleepy Hollow, takový prostě vesničky a jsou tam nádherný hory a lesy a vypadá to tam jak prostě česká nějaká krajinka, že jo. Vlastně vypadá to hrozně podobně jak u nás. A víš, ve finále v tom myslím, že to je strašně důležité, že je důležité si vážit, jako chodit do přírody, oživit si toho. Myslím, že problém je v tom, že taky máš hodně jako konzumerismu kolem sebe, každý chce chodit nakupovat, ukázat, jak drahý tričko má, jak drahý auto má, jak šel tam, ono to jako celkem ničemu, že to nemá jako dlouhodobou hodnotu, ono to nemá žádnou hodnotu, jenom prostě je to o penězích, ale chodit do přírody, jako to, podívat se, jak je všechno pěkný kolem, jako kolem tebe, na farmu na oběd, když máš tam zvířata kolem sebe, tak to myslím, že ve finále toho to jsou jako věci, co jsou strašně důležitý. A mám takový tušení, že tady jako v Manhattanu jako jsou to věci, co jsou celkem nedoceněné. Chodit na procházky do přírody. Přesně no. Tak. Nebo no. Jako užívat si věci, které nestojí ani korunu. Tak, to je super, no. Jo, já jsem to zrovna včera řešil s jednou Američankou, že ona říkala, že je strašně smutná, že je tady asi, no, že v New Yorku žije hrozně dlouho, třeba 15 let. A říkala mi, že vlastně, jak je to tady všechno transakční, že vlastně všichni jako se s tebou baví, aby s tebe něco získali. A vlastně je to takový, že klasika, co se tady děje, že se s někým bavíš, a když v půlce konverzace zjistí, že z tebe nic nekouká, tak odchází, že jo. Tak mi vlastně říkala, že tady hrozně chybějí takový ty jako dlouhodobý, hluboký vztahy. A já jsem říkal, že já to tak nemám, že jsem hnedka vlastně od začátku tady pár lidí potkal, s kterýma právě tady to mám. Že vlastně my jsme spolu jako nikdy neřešili jako ten reálný biznis, že bych ti říkal, hele, to propoj mě na někoho, ať mi pomůže. Ne, my jsme se vždycky bavili jenom filozoficky, chodili jsme na procházky, ale to má daleko větší hodnotu, než ten jako transakční rychle udělat nějaký biznis. No. To je problém v tom, jak jsme se bavili od začátku. Většina lidí jako všechno o transakcích, všechno rychle. Jo. A máš pár lidí, co prostě se dívá jako nějaký dlouhodobý horizont věcí. Jo. No. Takže procházky rozhodně doporučím, když člověk žije ve městě, že jo, tak nejlepší způsob, jak s někým dobře pokecat, je vytáhnout ho a jít do lesa. Tak to já bych, když se vrátíš potom v ten večer spát, tak seš jako tak odpočanej, všechno jako se cítí se dobře, měl jsi čas přemýšlet nad věcma kolem sebe a máš jako čas dlouhodobě přemýšlet nad věcma, jinak tady přijdeš sem a hnedka jako máš všechno, jako tohle musím. Jo. A jednou jako seš zaúkolovaný od rána do večera. A zároveň, když jedeš na ten výlet, tak to vyžaduje prostě jako, že tomu věnuješ dlouhý čas, někam musíš dojet, pak s tím člověkem, s kterým se bavíš, tak máš dlouhý období, nebo dlouhý čas, ne? Když jdeš na schůzku a hnedka už víš, že za hodinu seš na další schůzce a další a do toho prostě musíš jít metrem a je to takový, jo, takže. A taky ten, když jako když někam, když na schůzky, tak chceš se snažit něco pro, nebo se snažit něco ukázat, tak je to vlastně čas o tobě a o tom, co se snažíš udělat ty. Potom když na procházku, tak vlastně jako nemáš žádný úplný úmysl, prostě jdeš na procházku, chceš si odpočinout, chceš si popovídat. A je to jako, já to nazývám stress-free day, nemusíš jako nikam běžet, přijdeš, skočíš do vlaku, nemusíš nikam, jako nemusíš nic řídit, jenom přijedeš, vystoupíš a jdeš pěšky do lesa. Pro mě to byl jeden z nejhezčích dnů tady v New Yorku, jak jsme asi v 8 lidech jsme prostě vyrazili na procházku celodenní, bylo krásný počasí a já jsem se postupně během toho nebavil se všema těma lidma a s každým to byl jako úžasný rozhovor. Takže ten mix těch lidí, že někteří byli Češi, co tady jsou, někteří byli Američani a úplně jako super ten nástroj, takže choďte víc na procházky do lesů. A ještě to mi podotkuje jenom důležitá věc, vyberte si s kým půjdete, protože jste to celý den. To je taky důležitý, ano. No super, když teda ještě se zeptám, jako ty taky žiješ docela jakoby minimalisticky, taky neutrácíš peníze za nějaký prostě materiální jako blbosti, když to tak řeknu, na to, že bys mohl prostě žít daleko víc jako fancy život?
Jako dívej, já jsem proti jako plýtvání, já nemám proti, jako když něco si koupí, že má, jako má to význam, fajn, ale jenom prostě běhat kolem a utrácet, mě se to jako, já jsem proti tomu. A ve finále to není o tom, jako jak máš drahý auto, nebo jak máš drahý tričko, všechno. Spousta lidí si myslí, že když máš teďka drahý hodinky a drahý tohle, že budeš jako šťastnější a spokojenější, no to takhle vůbec nefunguje, že? Takže jako pro mě je to spíš opravdu jako tohleto, žiju bych řekl jako řekne co, jako komfortně, takže jako to je taky důležitá věc. Ale ve finále jenom tak jako prostě utrácet a jako ukazovat, že jako máš peníze, myslím, že to jako, že tak by to být nemělo. A ve finále jako úspěchem je to, že de facto dělám, co mě baví, že to užívám, poznám se se zajímavýma lidma. A ve finále de facto jsem de facto takovým jakoby jako strážitě, nebo jako takovým člověkem, kterému byl jako něco dáno, aby s tím něco úspěch, aby s tím něco dělal něco víc, než jenom sám pro sebe. Mm-hmm. Že radši tyhle ty peníze dám zpátky do toho, co budujeme. Pro mě to není jako mít obrovské množství peněz jako sám pro sebe, to prostě zlepšovat a dělat dál, co děláme. A ve finále, až tady nebudu, taky to zmenšené, jak jsem říkal, že tady zmenšené nebudu, tak já jsem taky proti tomu, abych měl obrovské množství peněz a teďka tyhle peněz jako dal, nevím, jednomu, dvěma, třem lidem. Protože já myslím, že to jako není férový, není to správný. A je správný vlastně, dostaneš to od společnosti za to, co jsi udělal, a teďka vlastně na tobě jsi to zase dal zpátky společnosti. Jako Tak jak si myslíš, že by to se mělo dát zpátky, že? Což je hezky, že tady spoustu těch amerických miliardářů, těch lepších, tohle dělá, že? Že já nevím, kolik 90% majetku, že dají na smysluplný projekty, nebo takový ten movement. Tak by to mělo být, protože se pojďme strašňovat nějaký ten obrovský konzumerismus tady, a nebo prostě, jak víš, jak se tady vyhazuje, vidíš tady odpadky, a nebo zajímavé, že jako kde bydlíme my, tak nevidíme jako nic, všechno je krásný, všechno je čistý, všechno je skvělý, že všechny tyhle ty jako odpadky a všechny ty jako věci jdou do míst, kde nejsou peníze, tam se to prostě naveze a tím to končí. Takže myslím, že jako co děláš, by jako mělo mít dlouhodobý jako nějaký přínos společnosti, ale jako tím myslím, že de facto jako chceš, aby bylo všechno čistý, aby se tady neplitvalo, aby tohle aby prostě jako neníšil jako životní prostředí a de facto jako svět, který máme. No. Že jako proč by... taky to nechápu, proč, ale třeba je to zajímavé, když je člověk v těch rozvojových zemích, tak já jsem v nějakým, asi tu zemi ani nebudu jmenovat, prostě arabská země, a teď prostě vidíš, jak všude mají ty igeliťáky, nádherná poušť, a všude mají igeliťáky, a ty tam normálně hází, a ty jako vy si ptáš, jako a proč to tady jako házíte, nebo a vůbec jako nechápou ten dotaz, jakože prostě, co, jako teď nic, ne? A tohle mě jako vlastně štve, že spoustu lidí vůbec tuhle optiku nemá, jakože takový to po mně potopa, jako takový to me first, já a co bude po mně, to už je jedno, že jo. A to je myslím strašně špatný přístup. No, tak bohužel se s tím dá vyhrát i ovalná pracovna, že jo. Tím se dá vyhrát spoustu věcí, jako populismus je vždycky, bohužel problém populismu a v politice je v tom, že vždycky můžeš naslibovat, a když já bych přišel teďka přijde, ty jsi volič, a já přijdu a řeknu ti, dívej, musíme šetřit, musíme dělat tohleto a tohleto, nemůžeme prostě jako mít velkou party, jako nebudeme jako rozhazovat, tak ty řekneš si, aha, a teďka přijde někdo a řekne si, jo, neposlouchej, já si někde půjčím, bude velká party, bude to skvělý, bude to jako party tvýho života, řekne si, party mýho života, jako, jako jo, proč ne? No. A jakoby to, že to odnesou pak ty děti už vlastně... To už já jsem moc do budoucna, že? Ano, přesně. Tím přijde zase jako jejich populista, kterým řekne, že to odleží na ty jejich děti, že jo? A pak jednou to někdo bude muset splatit. Všechno teďka jako prostě teď dnes, jako za 4 roky, jako co za 4 roky, jako lidi mají malou trpělivost, lidi chcou všechno hnedka. No. Jo, to je vlastně ta neschopnost žít budoucností. Na to je spoustu studií, že právě lidi, kteří nedokážou si dobře představit budoucnost, tak jsou daleko nezodpovědnější v přítomnosti. A dokonce zjistili, že jazyky, které vyjadřují budoucnost přítomností, že nemají jakoby budoucí čas, a neříkají, já budu nemocnej za 30 let, ale oni řeknou, já jsem nemocnej za 30 let. Aha. Tak, že jsou jako zodpovědnější, že mě prokrastinují, mě kouřej, prostě to, že vlastně jako oni si dokážou představit, že to budou oni ty, v té budoucnosti. Když to my to máme takový jako, jo, někdo v budoucnosti prostě.
klimatické změny za 10 let, za 20, to už jako někde tam, pojďme si to užít teď. Přesně tak, za 20 let já nemám jako tušení, že budu to 20 let. Možná tak za 20 let nebudu, tak proč bych se trápil tím, co bude za 20 let. Takže když se to vydostulujeme jakoby nějaký tvoji 33 letou cestu životem, tak co ty si to odnes jako největší nějakou lekci, nebo respektive tvoje definice nějakého teda smyslu tady bytí? Jako pro mě asi smyslu bytí by tohleto, být jako chápat víc, že život je o víc než o tobě. Mm-hmm. Jako ty jsi jako narodil a teďka vlastně máš nějakou odpovědnost jako kvůli více lidem než k sám k sobě. Mm-hmm. Takže pochopení, že to není jenom sebestředný, ale že je dobrý ještě dělat něco pro ostatní. Bohužel spoustu lidí, je o tom krásná knížka Dávat a brát od Adama Granta, kde on vlastně popisuje, že spoustu lidí se naučí tvářit, že dělají pro ostatní, ale stejně to dělají jakoby pro sebe. Že tam mají takový ten a já teda se teda budu tvářit, že jsem jako dobrosrdečný, ale tím budu manipulovat ty lidi a já si to získám víc. Takže je strašně důležitý tady to, když jste upřímný. A on tam říká, že je hrozně těžký tyhle ty lidi, on jim říká takzvaný dárci, to je ty, co jakoby pomáhají ostatním, a příjemci, ty, co hrabou jenom pro sebe a pod sebe. Uh-huh. A on říká, že vlastně my jako lidi jsme strašně špatní v rozpoznávání těch sebestředných. Protože oni se můžou tvářit, že jsou ty nejmilejší a nejhodnější lidi, dokud z tebe něco kouká. Že? Uh-huh. Takže vlastně jako, kdybychom my tohle dokázali rozpoznávat, tak už bychom jako třeba spoustu lidí třeba nezvolili do politických funkcí, nebo bychom si je nenajali do firem, ale že bohužel často to zjistíš, až když už je pozdě, až když už ty lidi tě okradou, zmanipulujou, nebo člověk se s nima rozvádí, tak teprve zjistí, a bohužel jsem to nerozpoznal dřív. No. Já myslím, že s tím jako je strašně důležitá věc, když jako tak přemýšlíš, což je určitě pravda, jako jak rozpoznáš někoho, kdo jako myslí, že tady bude dneska, bude tady za 10 let, jestli se ti dneska daří, nebo jestli se tom jako staré, jako mizerně. Tak myslím, že jako když začneš, tak vlastně jako začneš chápat, jestli ten člověk je prostě, o čem se s tebou ubaví za prvý, protože to je strašně důležitá věc, a jak se jako chová k tobě jako od začátku, že máš líc od tohoto, co ti koupí, tě řeknu, jak jsi strašně skvělý, je strašně skvělý a postupně jako chodí kolem tebe a zjišťují a najednou na tebe skočí a ty řekne, no, skvělý člověk. Aha. A jako co jako nejlepší je, když jako, já myslím, jako zkoušet dívat se, když někam chodíš, jak se člověka bavíš a jako zabere nějaký čas. Mm. A i tak jako do budoucna, jako jestli je to tohoto, nevím, jestli je to je přítel, přítelkyně, manžel, manželka, kamarádi, tak vlastně jako z nějakého chování podle doby zjistíš. Ale jako lidi nemají moc trpělivost čekat, jako oni jako teďka jako jo, fajn. No a hlavně hrozně často lidi jsou důvěřiví, že jo? A vlastně jakoby chtějí vidět to dobrý v ostatních. Uh-huh. Já to tak máme. Já jsem xkrát prostě se spálil jakoby s lidma v tom, že prostě já mám moje to, že většina lidí je v jádru hodných. A vím, že jako 1% lidí jsou psychopati, kteří v jádru hodný nejsou, ale říkám si, že prostě 1% je velmi málo na to, abych já to předpokládal, takže radši předpokládám, že všichni jsou v jádru dobrý. Že? Uh-huh. Což jakoby v tu chvíli si mě žije daleko líp, ale jakoby občas se člověk spálí. A já jsem nad tím přemýšlel, jak se to teda naučit rozpoznávat. A právě v té knížce Dávat a brát, on to krásně popisuje, že nejlíp je to poznat, jak se tyhle lidi chovají k lidem, od kterých právě nemůžou nic získat. Uh-huh. Jak se to říká, jak se chovají k dormenovi, jak se chovají k uklízečce, prodavačce. A vlastně jakoby být vnímavej, ne k těm samozřejmě hezkým věcem, co ti ten člověk říká, že ti říká, ty vole Martine, ty jsi chytrý, ty jsi boží, prostě tohle ne, ale jak ten člověk právě chová k těm lidem, kteří jsou v obyčejní, jestli právě se s nima chová s nějakou pokorou, nebo se k ním chová jak kusu hadru. No. Jo, to je pravda. Že schopnost rozpoznávat tyhle ty, sobecký lidi je zásadní pro život. Z toho souhlasím, protože ve finále je to tohleto, že? Jako tvůj čas je zase limitovaný. Tak no. Když pak se jedná o business partnera, že jo? Spoustu případů lidí, kteří spolu dělali business a pak se další 5 let soudili nebo 10 let. No. Spoustu lidí, kteří spolu jakoby začali chodit a pak se 10 let rozváděli nebo 5 let. To je vlastně docela zásadní skill, no, za mě. A máš ještě nějaký za sebe teda jakoby tip, jak se teda obklopit v tom osobním, v pracovním životě fakt teda lidma s těma dobrýma hodnotama? Nejdřív musíš, jako myslím, že důležitá věc je chápat sám sebe, co jsou tvoje opravdu hodnoty. A potom se začít zbavit lidma a snažit jim neříct jako tvoje hodnoty, ale snažit se pochopit jejich hodnoty. Mm.
a potom říci, aha, tyhle ty hodnoty jsou jako kompromis s tím, co dělám já, a zajistou a zajistou a zajistou dobu potom zjistí, že si tohle prostě člověk, s kterým by si zdal večeři a šel na procházku, nebo je to člověk, který bys jako viděl nejradši na kafe, nebo ho v životě už dál neviděl. Hmm. A potom si potom můžeš vybrat. To je super, takže mít jako hodnoty jako takové jako mustru toho, že já znám své hodnoty, znám hodnoty toho druhého, když to do sebe zapadne, tak většinou si budeme rozumět. To je jo. Super, no. A já myslím, že je strašně důležitý prostě jako mít svoje hodnoty, kterým ty jako v ty věříš. A hodnoty se ve finále nemíjí, že jako hodnoty jsou jako dany. Takže jako nechceš být, jak se tomu říká tady, jako spineless. Prostě tady tohle to dělám, tak zatím si stojím. Spineless, fakt se to používá, jo? Bezpáteřní i v angličtině. Bezpáteřní je strašně, spineless. Spineless, hezký, spineless a druhá věc jako yes man. Když máš kolem sebe lidi, řeknu si ano, ano, určitě, určitě. Přijdeš, cokoliv řekneš, že všechno je skvělý, všechno je ano. To mi říkal Adam Išík právě v rozhovoru, že když žil v Kalifornii, tak on tam jako chtěl prorazit jako herec a přesně jako, že mu všichni říkali jo, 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 bude a pak se už nikdy neozvali a že to v té Americe jako taky častej ten, že jo, tenhle yes man přístup. O to je to pořád, jako tady všechno yes, yeah, it sounds great, yes, let's do it a potom yeah, let's do it a zjistíš, že jako seš sám, že to jako, že let's do it prostě jako bylo jako, že buď ty uděláš sám a až taky zadaří, taky potom lidi pomůžou nebo že ne. No paráda, tyjo. Já ti moc díky za rozhovor a já jsem moc rád, že jsme se tenkrát seznámili. No já taky. A přeju ti, ať se ti v tvém biznise dál daří, ať prostě jako zase, až se potkáme příště, tak jasně zase ukážeš nový inovace na tvém produktu a ať ti vydrží zápal, bratře. Díky moc. Moc jako rád jsem tě viděl. Paráda. Budu se za tebe těšit brzo. S vámi se těšíme. U dalšího dílu naviděnou, mějte se krásně a zdravíme z New Yorku. Čau. Zatím, ahoj.